Takže čaute, já vás zdravím u dalšího vlogu. Já jsem Tess a tohle je můj maskot Nora. Čaute, já jsem Kristin a tohle je můj maskot Jake. No. Takže mně je 14 let, toto je má spolužačka, chodíme spolu do třídy a mám jednoho sourozence, mladší sestru a taky mám doma kočku, měla jsem králíka a chtěla bych psa. No, sakra. No, takže já mám... Povídej. Takže já mám 2 sourozence, mladší ségru o rok a vlastně brášku, který je z nás vlastně nejmladší. A taky je mi 14 a chodím s Kristin do třídy. Takže jsme asi spolužačky. Jak máš třeba zvířata? Mám psa a 2 pískomily a na chatě máme 2 kočky. Jo, to je všechno. No, takže to je asi tak jako všechno obecně o nás. Později třeba to řekneme víc, takže zatím se mějte. Čaute. Čau. Ty víte, mi tam bylo sexy. Jak zase mluvíš?